Vítejte zpět, dámy a pánové, já jsem Pišťuch a vítejte u 54. dílu na průchod hrou Dark Souls. Minulý díl jsem říkal, že budu muset za kamerou trošku pofarmit, takže přesně tak se stalo. Máme 30 lidskostí, ty jsem pofarmil v hlubině a taky jsem se polevelil ve světě za obrazem. Jsme level 81 a vlastně i díky tomu, že jsem vlastně u Frapse jsem prodal spoustu věcí, co jsem měl, hlavně tady, co byly, jsem měl stříbrňáky a ty zlatý mince. Někdo se mě právě ptal, na co jsou dobrý, tak právě ty vyměníte tam toho hada, prodáte za duše. Tak a vrátil jsem se sem ještě zpátek na začátek tady k Piklemu, poněvadž jsem si uvědomil, že budu potřebovat prstýnek, který ukážu vám, jak ho teďka získáte. Tady když tuhle tu nažloutlou korunu tady odhodím, a já jsem se toho prstýnku předtím zbavil, je to přesně ten prsten, který máme, který jsme měli od Lotrika. Končíme hru. Jdeme zpátky, Karlfon. Tak. Give me warm. Give me so. Jo. Tak, přesně tady toho prstenu jsem se zbavil. On, když ho sundáte, tak vlastně se vám zničí. Ale teď jste viděli, jak zase jakým způsobem ho lze dostat zpátky. Tak. Já si ho teda rovnou nasadím. Protože mi opravdu bylo to znát, opravdu mi chyběl. Neměl jsem si ho sundávat. Tak, přesuneme se zpět do ohňospoje. Do svatyně. Jdeme si tady k ohništi. Tak. A přesuneme se zpátky do svatostánku o Lasile. Hezky. A jelikož máme hodně těch duší, tady koukám, jak budu tuhle hůlku potřebovat. Teda hůlku rukavici pyromancerskou. Dáme si tam volacelský slonovinový katalyzátor. Tak, pěkně. Ještě mě napadlo, tak si tam mohl dát vlastně tady, co jsme dostali, co jsme našli. Jo. Elizabetina houba. Ta nám bude doplňovat chvilku životy. By se nám mohla potom hodit. Tak. Dáme si jednu lidskost. No, možná bych si mohl dát ještě další dvě, tři. Roznítíme si tady bonfire. No možná tenhle ten ne. Až ten další, jestli se nám to podaří projít. Tak zatím to nebudu pokoušet. Tak. Vrátíme prázdnotu. Výborně. A uvidíme, jestli vůbec tady na zemi najdeme potom nějaký značky. Tak. Tady si ještě dám masku matky a ještě bych si mohl na sebe dát tenhle ten kamennou zbroj. Přece jenom bude trošičku lepší.
Pak to z vás vypadlo, hoši, mechy. Aha. Dobře. Tak, máme posledně tady vlastně otevřenou zkratku. Si projdeme, použijeme zkratku. Šup. Doufám, že mě tady nikdo neinvadne. Think of anything that you might. So, what did that giant mushroom make you do? Not that I care. It's none of my business. I've little to talk about, really. Oh, you know me. What do I know? No, nic nám toho neřek, chlapec. Nicméně, my jsme potřebovali tady nějakou značku. Potřebuješ kouzelník. Já jsem takovej kouzelník. Odolný nepřítel vpředu. Ano, souhlasím. Come on. Přijď a pomož. Pomoc nám. No, no, výborně. Oh, nice, nice. Tak jdem na něj. Ho zabít. Teďka jsem ho musel chlapíka trošku pohýlit. Teď. Pojď. Artoriasi. Zabijeme tě. Hezky, hezky, super. Máme ho. Nice, nice. Thank you, Denmark. Nice job. Tak, máme duše Artoria. Dostali jsme medaili slunečního svitu, kterou budeme moc obětovat. A můžeme tady projít a sednout si k bonfireu.
rozežhnout si bonfire. Nádherná práce. Vidíte, tady na Artoria se je dobrý jste ve dvou, protože je super, že vlastně on to agruje i na někoho jiného, že jo? A tím pádem se nám to podařilo. Schválně, když se přemístíme, koukneme se tady do, na oltář slunečního svitu. Se tam podívat. Jo, stojí tady. Oh, hello there. The sun is if only I. Jasně, on tady zůstane. No, a ještě pořád nemůžeme, protože oh, hello there. The sun is if only. Je právě potřeba, abyste mohli přijmout tady tu úmluvu, tenhle ten kovenant toho vlastně toho slunečního svitu. Tak je potřeba právě pomáhat ostatním v bitvách. Že se přemístíme zpátky tentokrát do předměstí Olasile. Protože už jsme si tam otevřeli bonfire. Krásná práce. Tak, posadím se tu. A teďka, když si vlastně naladíme si, tady si dáme bílej mastek. Tady většinou se vám může stát, že vás někdo invadne. Tady jsou hodně invady. Tady když se dáte doleva vlastně, tak tady je, ano, altán bitvy. Tady vlastně můžete bojovat PvP. Tady jsou duely, tady jsou týmy. Přežba v ruinách, přežba na pódiu, v týmu, pódium, duel a tady je deska, plaketa legend, duely, týmy, řežby, tam se můžete podívat, tady se můžete PvP řezat, bitvit, tak sem ještě nepůjdeme, protože tím směrem se vlastně ještě ani nějak jakoby moc nedostaneme, ale vrátíme se sem zpátky. Podívejte se, co se to tady stalo. Tohle je vlastně jakoby hrob toho Artoriase, co jsme ho zabili. A s touhle s tou dívčinou, když si promluvíme, tak ona po nás bude chtít tu jeho duši. Jo. A když jí dáte, tak ona vám za to dá nějakou zbraň. Nicméně promluvíme si s ní. The soul of the man who fell on this spot? He was a dear friend. I wish to pay proper respect with that soul. Would you be willing to part with it? Řeknu, že ne. Yes, of course. I must not be presumptuous. Artorius would not have approved. Tak, přesně tak. What is it? Something else? Have you changed your mind? Ne. Then you have no business with. Nemáme si co říct. Tak, a ona vám teďka vlastně nic nedá. Ale v momentě, kdy ji zabijeme, tak z ní dostaneme úplně všechno. Dajte si pozor, když drží obouručně. Háze po nás Lloydovi talismany. Jo, dokáže. Je docela jako docela dost. Jo, vidíte to? Teď po mě hodila Lloydův talisman, takže teď se nemůžu se healovat.
zahrajeme na ní, pak háže po nás tyhle ty nožíky vlastně, že jo. Použijeme na ní kouzla. Je to docela dobrý bojovník, mít pěkně, pěkně uskakovat. Už se zase můžeme healit. How you humans I did. Jo. No. A je po ní a tady dostanete z ní temnostříbrný stopář a zlatý stopář, což jsou zbraně, kterýma na nás útočila. Jsou to vynikající zbraně, opravdu vynikající. A tady máte komplet celý její armor. Můžeme se na ně podívat. Třeba oproti tomu, co mám, je jakoby tohle, ale má odolnost vůči otravě, lepší. Nicméně my si necháme asi tenhle ten, co mám na sobě. Ten kamenej. Jo, nechám si ho. Tak. Pardon. No a mohli bychom si teďka taky v tomhle díle tady zkusit někomu. Zkusíme tady udělat značku. Před. Třeba se nás někdo vyvolá. A výborně, někdo použil roznícení, takže se nám doplnila lahvička Estusu. No. O, další, výborně. Vidíme, jestli se nás někdo vyvolá. Tady je nějaká krev a už zmizela. A tady jsem zapomněl říct, tudy má vlastně, tohleto je zkratka, kterou ještě teď nemáme otevřenou. Já tam teď nebudu chodit, protože kdybych tam vstoupil, tak se mi anuluje to moje znamení. Dole jsme byli, draka jsme spatřili, viděli jsme ho. A tam se ještě určitě vrátíme. Nevypadá to, že by... Potřebuješ kouzelník, já jsem kouzelník. Já mám tady klacek na vyvolávání kouzel. Dobre, tady proběh nějaký duch a je vidět asi, že už chodí do zkratky, do podzemí, kterou my nemáme ještě otevřenou. Tak to zatím nevypadá, že by si nás někdo potřeboval vyvolat. Hele, tady někdo stojí teďka. Musím udělat novou tu značku ještě. Duch jiného hráče ve hře.
Tak, come on. Tak to vypadá, že se nás zase hned tak někdo nevyvolá. Někdy to trvá delší dobu. Tady dole slyším klapat pejsky. A tamhle stojí jeden. Pod náma. Tamhle je druhý. Tady máme nějakou zprávu. Zkratka vpředu, jasně. Zkratku už máme otevřenou. Tamhle budeme chodit, přátelé, tam jak mám hlavu, tamhle dolů, tam půjdeme, určitě. No. Tak asi zruším to znamení. Nevypadá to ani žádný... Když máte daný svoje znamení, tak samozřejmě nevidíte znamení jiných lidí. A to, že jsem tady předtím našel teda to znamení na zemi, tak to byla teda velká náhoda. Koukám, že jich tady dneska moc není. Nevadí, vydáme se dál. Koukneme se... A vidíte, tady byly použita nějaká magie. Koukneme se sem. Doleva. A vlastně tady jsem vám říkal, že... mám stejný klacek v ruce jako ty sochy. Slyšíte? A tady dveře jsou zamčený a klíč... od toho teď ještě nemáme. Jinak tady padnete, umřete. Takže se dá už jenom vrátit. Tady se takhle oběhneme. Tak tady leží duše, tuším. Ano. Což je náš oblíbený předmět. Teďka, když jsem tady takhle vevnitř, tady vlastně jakoby v té aréně, tak tady vidíte, když mám ten mastek, tak tady ho prostě nemůžu použít, jak je teďka tmavej, jo, dělá tohleto. A nemůžou vás tady ani napadnout, invade, jo, ale jakmile přijdu sem, tak už mě můžou invadenout klidně. Já si tady roznítím ten bonfire, protože tady teďka ho budeme hodně používat. Použijeme roznícení. Tak. Ještě. Ještě ho roznítíme. Výborně. Máme ho. 20 lahviček z tusu. Musí na sebe nějakou zbroj. Já bych si na sebe vzal asi tuhletu, teda asi nějaká líní, ta pěkná. Tady vidíte, to je značka, když použijete ten červený mastek, jo? Teď kdybych ho vyvolal, tak budeme spolu bojovat. Jo. Jakoby PvP, muž proti muži. Koukám, mám 71 tisíc soulů u sebe. Pardon. Tak bych to mohl si zvýšit úroveň. A co já si zvýším?
Potřeboval bych si zvýšit tu inteligenci a potřeboval bych si zvýšit i tuto, ale asi si to dám do inteligence. Tak. Aspoň jsme něco utratili. Tady si spálím tu duši ještě. Tak. Zvýšit úroveň. Tak, jsme level 83. Tak, vyplýtvali jsme duše, máme na sobě pořád lidskost. Jsme dlouho neviděli, jak Karel vlastně vypadá, takže Karel vypadá přesně takhle. Stále stejně. Hezounek. Ale dáme mu zpět masku matky, protože nám přidává trošku do životů. Tak, lidí, jak tak koukám, je tady docela dost. Ale nikdo nám tady nedává... Nevidím tu žádný značky nikde, což je docela škoda. Nevadí, půjdeme se podívat sem dolů. Tak. Předměstí Ovacile, tady za rohem je enemy, tyhle ty jsou už docela dost jakoby silnější. Opět zase, dávajte si na ně pozor. Tady si takhle pěkně rolneme, tady si zebereme dušičku. Teď je dobrý tady chlapci, když se na vás nágrujou. Tak jo, vidíte, že když zůstanete na tom, na té střeše, tak oni za váma úplně přesně nemůžou. Velebeno budíš slunce. Jo, jistě. Přesně tak. Tak, zabijeme si je. Au, viděli jste to, ten damage? No. A já, protože bych chtěl, aby nám tady z nich padalo co nejvíc věcí, tak si nasadím prsten chamtivosti. Tenhle ten. Tak. Pěkně, výborně. Přátelé, tady to je zkratka, kterou si otevřeme, až projdeme. Hele, někdo nás invadí. Máme invadera. Invade. No, dobrý no, tak jsem mu to nestih ani vykrýt. Výborně. Vader nás zabil. Ale my málem jeho taky, že jo? Nedal mi šanci to vůbec mu to vykrýt. Nevadí. Asi si na sebe vemu tu kamennou zbroj přece jenom, protože nás trošičku líp ochrání. A nebudu teďka používat tu lidskost. Aby nás tady nemohl nikdo napadnout. Jo, ale vlastně chci použít lidskost, ale to vám ukážu za chvilku proč. Nebo možná... Oh. Musím je tady vyzabíjet. Tady z nich padají, vidíte to, velký úlomky titanitu, jak jsem si vzal ještě ten prsten, což je úplně amazing. Tak, přátelé. Dáme si tu střih a uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se zatím báječně, ahoj.